Čauky mňouky na zdar lidi, vítám vás u dalšího dílu z takového seriálu nebo dokumentálního cyklu Resident Evil 25. výročí a teďko se přesně vrhneme na to, jak tu hru prostě stáhnout. Říkám, když tak to taky můžete zkusit, abyste viděli, že to fakticky funguje. Říkám, stáhnout, teda koupit hru, to se jde každej blbec, ale stáhnout, nainstalovat a zprovozit nějakou hru, která už je minimálně tak 20 let stará, tu tady dokonce za chvíli 25. Tak to je v tomto pravý umění stáhnout to a takhle koupit. Ježiši, idioti mi to na eBay nabízeli jako za prachy, ale kde pa prachy, když to jde zadarmo, proč za prachy? Takže jo. Nejdřív si tady najdete tu stránku Abandover Games. A normálně si tam pak napíšete do té kolonky search. Prostě tadyhle, normál, Resident Evil. Pic. A jedete. No tady už rovnou máte všechny ty tři první díly. Nás teďko samozřejmě zajímá ten první. Takže nějaký Nemesis. Třetí díl ten řešit nebudeme. Já říkám, to budete fakt pak mrkat na drát. A normálně to prostě tak stáhnete. Říkám, abyste se na tu stránku mohli dostat líp, abyste když tak nevlezli náhodou na něco jiného. Vy sice vidíte, jak to vypadá, ale pro jistotu vám to dám ještě do popisku. Abyste tam byli prostě rychlejc. A mezi tím, co se nám to takhle bude stahovat, samozřejmě budeme muset čekat, jak vy, tak i já. Dneska nějak bleko tam prostě. Jak vy, tak i já budu muset čekat. Ale takový menší ujasněničko. Sice jsem to k tomu videu minulýmu psala do popisku, ale jak já vím, moc lidí ten popisek prostě nerozklikává. Takže aby v tom bylo jasno, já jsem tam udělal totiž nějaký chyby. Tam, jak jsem říkala, že tým Bravo přestane komunikovat a nastupuje tým Bravo, aby to celý nějak vyřešil, co se stalo, tak to vám asi došlo, že tým Bravo nemůže nastoupit a hledat tým Bravo. To je nějaký divný. To byl, prosím vás, tým Alfa. A tam, jak jsem říkala, že Rebecca Chambers je poslední přeživší toho týmu Alfa, tak to bylo v obráceně. To bylo zase Bravo. Takže, aby bylo jasno, tak jsem to krapec pokonila. No, určitě tady nebudeme čekat. No hele, jako, ono to celkem 21 minut, 22, teď to jde zase nahoru. No, mohli bychom počkat, a já vím, že nikdo nemá prostě dát takovýhle čekání ještě tuple ve videu. Takže prostě jednoduše, střihnu to a pak budeme pokračovat až pak. Za chvíli. Pokud se teda ovšem záhadným způsobem nestane to, že to budu tak bomlejvat, až nakonec se to stáhne. Což by se možná jakože dokonce hodilo, ale možná nějakou chvíli zkusím mlejt. Třeba i pro mě ze mě nějaký kraviny třeba, ale hlavně, aby neprozradila děj dopředu. Teď už se to málem stalo. Ještě, co to se mnou dneska je? Já tady prostě nějak blekotám, musím dávat bacha na to, co říkám. No, to fakt jako přeskakuje ještě v tuto chvíli, tam byly 2 minuty, říkám, nebudu tady chodit kolem horký kaše a prostě to střihnu. Tak bezva už se nám to konečně načetlo, teda vlastně stáhlo a teďko už začíná ta další čas. Jasně, zobrazíme si to logicky ve složce, takhle to přece bývá, ne, to vám. Tak mrch, dobrý, všechno je v naprostém pořádku, přece víme. A teďko na to kliknete pravým tlačítkem, nebude to nějak, prostě rozklikávat. Jo, věc, který jste si asi všimli, že je to prostě zalipované, nebo zkrátka zapásované, že je to prostě víc složek v jednom souboru. To prostě děláte, když potřebujete rozeslat víc souborů a nechci se na to dávat zvlášť, tak to prostě takhle zamknete. Takže na to potřebujete si stáhnout ten WinRAR, aby to právě šlo. A pak,
Teď by mě zajímalo, jestli tady někdo náhodou není, kdo nemá ten Windows stažený, protože já už nevím, kde jsem ho stáhla a už je opravdu máte stažený, takže vám ani nebudu ukazovat, jak na to. Tady jde o Resident Evil a ne o Winner. A dáte Extract Files. Moje ten internet je vědně dneska nějaký přetížený, že to nějak nechce. No a složka to už nemá co dělat s internetem. A dáte si to třeba do downloads. Já si to vždycky dávám do těch downloads, do těch stažených. Ale to je jedno, jak vám to přijde pohodlný. A teď už vidíte, že se tady vytvořila složka. Resident Evil 1 PC ISO. A teď to vypadá, jako byste na tom potřebovali nějaký disk. Jo. Právě že jo. Vy k tomu totiž potřebujete WinRAR, abyste to odemkli ten soubor. A ISO, abyste se vám to takhle prostě propojilo. Doma ISO a ten WinRAR, ten už má právě z poloviny vyhráno. A kdo ne, tak si to bude muset prostě nějak stáhnout. Je to v pohodě, je to zadarmo a za to taky nic neplatila. Teda aspoň tenkrát. Doufám, že teďko to za ty prachy není. A pak uvidíte a budete se sami divit, že to jde spustit na tom novým počítači. No, novým, ten už má skoro 4 roky. No, a když už tady jste teda v té složce Resident Evil 1 PC ISO, tak jak tady máte to Launch, Resident Evil Exe, Setup Exe, Uninstall Exe, tak na to všechno si prostě kliknete pravým tlačítkem. No, neodpovídá to, to se nic neděje, to se nelekejte, to je všechno v naprostém pořádku, to prostě... To nepůjde jen tak hned, co je tohle, ne, to jen co já nechci. Radši neklikejte nikam vedle, když už to... Když se na to bude takhle načítat, protože pak to bude neodpovídat fun. A dáte si vlastnosti. Kompatibilitu a dáte to na z Windows 8, nebo co tam prostě budete mít, tak to změníte na Windows 95. Tím pádem vás nedojde k tomu, že tu hru prostě zmatete a ona si bude myslet, že na nějakým Windows 95, co už dávno nefunguje. Windows 95 sice nefunguje, to je jasný, že prostě nemůžete chtít předělávat Windows 10 na Windows 95 a pak vy si říkáte, kdo by to se chtěl udělat? No já, prostě takový retro efekt. No jen tak. Já jsem řekl jen tak. Tak jen tak, no prostě. Říkám, já už jsem to přenesený měla na té 95. Já jsem si to schválně totiž stáhla. A pak jsem to předělala zase na tu osmičku, abych vám to mohla ukázat. Zase všude stejný. Říkám, je to zvláštní, že stačí prostě jenom změnit tu kompatibilitu a už to prostě fachá. Prostě zvláštní to je, ale fachá to. Jej, teď bych to mám zapomněla překliknout, to by se právě, říkám, musí to být všechno, jinak se nám to prostě nespustí nebo to nebude fungovat správně. Tak, a když to teda máte všechno takhle, tu kompatibilitu těch všech, jak jsem říkala, Launch, Resident Evil, Setup, Uninstall, když už to všechno takhle máte předělat na tu kompatibilitu Windows 95, tak to právě v tuto chvíli už můžete ten setup zmáčknout a už se na to začne instalovat. Teda mělo by. Říkám, nelekejte se, kdyby to napoprvé nešlo. Já to taky fakt zkoušel několikrát, než to konečně začalo fungovat. Já to nejdřív stahovala z úplně jiných stránek, z Megy konkrétně. A ono to právě nešlo tolikrát. Pak jsem si nějak hnula a ono to šlo. Jenomže ono to bylo moc nahlas a já si hry nemohla vylézt. Tak jsem ten počítač vypla úplně a pak to vůbec nešlo už znova spustit, jako prostě nějaká záhada. Jo, pak zmáčknete tab a ctrl. Nebo stačí to normálně menu. A ten chybnej setup dáte pryč, pak zaškrtnete první možnost, OK. Zaškrtnete všechno, co se vám tady nabízí,
i speech tadyhle něco a teď by to mělo takhle jet. Říkám, prosím vás, fakticky nelekejte se, kdyby to náhodou nešlo. A tady to mám na těch stránkách ověřený, že to fakticky jde. Říkám, já fakticky zase musela prosurfovat celý internet pomalu, aby našla nějaký stránky, kde to fachá. Protože buď to chtělo kód, buď něco tento, já nevím co prostě. A prostě to kolikrát nešlo, jak mělo. Tak říkám, když nemáte Winera nebo ISO monitor, tak to prostě nepůjde. Takže pokud nemáte ten WinRAR a ten ISO monitor, tak si to stáhněte, protože bez toho vám to fachat nebude. Tak abyste se pak nadivili, že vám to nejde, když nemáte k tomu ty potřebné věci. I když ono to taky může i bez toho nefungovat. Tak říkám, zkoušejte to víckrát a jenom se vám to určitě povede zájemným způsobem. Snad to nebude trvat moc dlouho, no. Ale to je přece jedno, jak dlouho to bude trvat, ne? Sestřelacím programem mě teďko nemůže přece nic zastavit, ne? Nějaký načítání. No, tak pojď. 90% říkám, šlapit to jako na drátkách. Možná na pomalejších drátkách, než bych chtěla, ale šlape to. Zase pořád lepší, než kdyby to nemělo fungovat vůbec. Cože, to už je 98. Nějak jsem to zamluvila. Tak, no. Teď se nás tu něco ptá, pořád nevím na co, ale vím, že mám kliknout na ne. No, a tady je prostě, že instalace prostě proběhla v pořádku. A teď doufám, že se mi to nespustí, protože to teď ještě spouštět nechci. Tuto video bylo jenom o tom, jak to prostě nainstalovat. Pokud tady máte WinRAR ISO Motor, když to máte, mělo by to všechno jít. A když jste teda zkoušeli to takhle, postupovali podle pokynů a taky na to zároveň koukali, jak to dělám, tak by to mělo být v cajku a zítra to taky můžete zjistit, jestli se vám to povedlo nebo ne. Bejt na místě, tak bych to určitě zkusila jenom tak ze zvědavosti, jestli to fakt jde, jestli vás tady netám za nos, jestli to není takzvaně na nějaký prank. A to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidím se příště.